Dámy a pánové, dnešní debata má být o kvótách. Protože ale při vyslovení slova kvóty naskakuje některým lidem husí kůže, dovolte mi nedráždit a pokusit se jít na věc trochu oklikou. Co třeba transparentní výběrová řízení do vedení podniků podle jasných pravidel? Už to zní trochu lépe? 60% vysokoškolaček a zastoupení ve vedení 3,5%. Jak asi vypadá takový výběr nejlepších z nejlepších? A co stejná odměna za stejnou práci? Zdá se to být samozřejmostí, ale kde pak? Realitou v České republice je 22% rozdíl. Není to zvláštní? A jaká je odměna za celoživotní práci kombinovanou s péčí o děti a rodiče, zkrácené úvazky a hůře placená povolání? V průměru o 39% nižší důchody žen. Je to fér? Nehovořím už o domácím násilí, situaci samoživitelek a řadě dalších problémů, které prostě dopadají na ženy více než na muže. Chybějící zařízení předškolní péče i dostupné sociální služby pro péči o seniory. Bavme se tedy spíše o tom, jaká situace žen opravdu je a jak ji zlepšit, aby rozhodnutí, která musí každá z nich, každá z nás, dělat den co den, byla skutečně svobodná.